Co to dělá? Normálně fixa. No, mám tomhle to moc nebude držet, jak bude ta spotřeba. Nevím, někam mi to napiš. Ječí. No, tak. Holky zapisují, vybírají peníze a ty budeš psát čísla. Čísla. Okay, Patrik, má, Patrik má trojku, teďka bude čtyřka někde. Já ti hnedka, Jsem tady na podlubí nebo? No. Už jsme to. Ano, ano. Další, jo, už jedou. Jo, kolo. Mám to zkusit. Děkuju. Na mě bych to nestratil, mě vyloučil. Za ně. A tohle je technická kontrola koho? Mají na kole. Jo. Tak kdo je já? Tak dej předu, jenom ty. Tak jak jsi připraven na dnešní závod? Natrénováno. To těch pět piv? Máme natrénováno. Jo, i ty piva? No jasně. Já pojedu v klidu. Mám vodu v autě, nechcete někdo? No máte vodu. Vyplacení se usmívá. Sem neposlím, aby to bylo vidět, jak to dá se. Ta se nepočítá. Jsou naprčený na tu ze Francu. Máme toho pánskýho. Závodu, aby ne, já vodu hlávají už. Telefonicky neumila nádoby. To jak nejrychleji se půjde, no. Vypiješ pět? To vypiju. Ale ne úplně jako jedno za druhým, to nedám. Jak jsi připravená? Já jsem, ale pivo nepiju. Jediné alko mě musí povolit. Já jsem cyklista, na kole se pivo nepije. No asi mě nevydá. Bojím se, když spíš. No, a tyhle další favorit jede. Flagel, sám flagel. Jenom pro bílý. To je povolené. A jinak ne to. Je třeba roztáhnout plíce. Strategie jsou zbytečné. No jo. Strategie jsou zbytečné. Já to tady sleduju. To musí být na tyhle? To je jedno, někam. To dáme. Alež teda 32, je to tak? Ano, 32. Tak to nešestí. Výborně, baterie je dobitá. Jo, jo, jo. Jo, jo. Jedenkrát nebo dvakrát, tak ty zase bez baterky. No, zmatujte, 33. Jak to napsat třeba? To je ten Hradec? No. Jo, zdravím. Říkal, že se tam pojedeš po Hradečku. Jo, Petr Tomáš. Jmení Petr? Tomáš je jméno. Filip, Petr, Tomáš. Je. Budu až Karli, jak mě to stačí. Pojďme, jsi ještě. Hele, píču. Jaký karty? Michale. Já mám to skvodáte někde? Tak to beru. Obě, když jste podpoříte. No, tady. Jaj, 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 já znám. OK, very good. Tak to odstartujeme, start bude probíhat jako na dostihách. Všichni budete v sedle. Všichni budete v sedle a můžete tady kroužit kolem kašny. V tu chvíli já odpálím startovací pistolej, signál a v tu chvíli odjíždíte z náměstí. Ale dodržujeme pravidla silničního provozu. My se pokusíme to zastavit někde u kostela, tu křižovatku a tak. Uvidíme, jak se nám to povede. Buďte opatrní každopádně. Závod má dvě části, to všichni víte. Silniční, to znamená, dojedete nahoru,
a druhá část je do vypít těch pět krakonošů, který tam dostanete. Vždycky je důležitý, abyste šli, protože se může tvořit fronta, tak do té fronty nebo k Milanoj půjdete s prázdným půlitrem. Musíte jít s prázdným půlitrem, jinak nesmíte stát ve frontě, vypít to a je další. Vždycky se řadíte na konec fronty, nepředbíhá se, je to fair play, všichni jsme tady féroví, jak na vás koukám. A po dopití při každém tom pivu, když ho dostanete razítko, čili budete mít pět razítek a pivo v ruce, který dopijete, pátý, poslední, a najdete si mě v takovým kempingovým zeleným stolečku, kde budeme s našima komisařema a komisaři zapíšou čas. Vítěz samozřejmě může být jenom jeden. Vítězem se stane ten, kdo první vypije pátý pivo a položí nám ho takhle na stůl. Jsou to krakonoše 12. Buďte opatrní, buďte fair play a fotku máme, komisaři jsou připraveni, kameraman tady je taky. Dal hroznej obklad. A ty klidně jeď za ním už. Ten měl fakt náskok velký. Měl, no. Kdo to byl? Hele, ale budeš chodit proti... Jo! Určitě, já tady mám věc. Tak to už je dneska druhé. Tak tady pivo, už mě neví, jak jsem dostal. No asi 25. Ty lance jsi myslela.
A už mám všechny dírky natlakovaný. To je lepší, kolo nebo to pivo? Kolo. A už jak jste tady, jo? Dobrý! Už je někdo? 14.39.37 5 minut, to musíš umat. 39.38 Třetí, jo? Tačka první, druhé, třetí. Ty vado. Popička, nebude mít černost. Víš, Jirka procházka. Je, ale je to jenom o tom roztáhnout žaludek. Jsem spocený, jak veře uchlívá, pane. No to věřím. Ale dobrý jako. Padlo to. No ne, to může vyhrát. No to stejte. Pro radost. Já se stejně toho 20. nevejdu jako. My jsme takový tým Kaloni, ale jinak jsme taky Nexi. Takový Nexi z dokonalého. Tak ať se napije. Dal dvě piva a deci vodky, protože já bych se prokrkal, abych popíral. Ano, zdraví. Každý, když jsem pokrkal, já jsem to asi čeho pokrkala, ale nejdu ke Krištovi. Hele, ty kluci byli na kolech hrozně pomalí. To je, ale jako je toto dopadlo. Naučte se. Takže dneska je 24.8.2019 a my pořádáme historicky první Silver Cup 2019 tady v Záboří. Jedná se o unikátní závod, který vzniknul v podstatě už v dubnu tady v Záboří v hospodě u Milana Šulce. Stalo se to tak, že jsme tady chvíli seděli díl, než jsme možná měli, ale ve finále to dopadá takovouhle pěknou akcí, která se dneska velmi dobře povedla. Tento závod je specifický v tom, že se v podstatě, jsou to dva sprinty, jeden sprint na kole z náměstí Tomáše Garrigua Masaryka ze Dvora Králové. Sem do Záboří musíte dojet jakoukoliv libovolnou trasou, na jakýmkoliv libovolným kole, bez motoru a jiných pomocí. Po příjezdu sem je nutno vypít 5 krakonošů 12-stupňových, takových pěkných, který Milan natočí. Po vlastně ukončení toho dopití toho pátého piva se stopuje čas a tam se potom vyhodnocují výsledky. Jak nás to napadlo? No, bylo nás tady víc, samozřejmě ten nápad jsem dostal já se svým kamarádem tady v hospodě s Lubošem Francem a s Pavlem Baudišovým. Připojil se do toho Tomáš Plecháčů, kamarád, který se hodně staral o marketing tyhle akce, což je vidět, že se vlastně povedlo na účasti závodníků, nakonec je 44, takže je to hezký. Chtěl bych poděkovat vlastně všem svým spolupořadatelům, holkám, komisařkám, kteří hlídali celý závod, průběh závodu, razítkovali, starali se o prezenční listinu. Samozřejmě máme v plánu další akce, uvidíme, jak se tak vyhodnocení, už víme dneska, že se to podařilo a plánujeme další akce, máme nějaký nápady v zimním období a samozřejmě Silver Cup budeme pořádat i příští rok, to je 100%.
Děkuju. To stačí. Kam? Kam? Tak, no, Pavel, abych mu nedala Petr. Přistupujeme k vyhlášení výsledku historicky prvního Silver Cupu 2019. Účastníků se zúčastnilo 44, což je velmi pěkný. Jsme spokojení a dneska víme, že příští ročník se bude konat. Na 19. místě se umístil Marek Radek, minuta 19. Mimochodem, tento závodník byl nejrychlejším cyklistou a byl tady za 13 minut 30... 14 minut 36 vteřin. Od 5. místa závodník z velké dálky až z Broumova Renda Herzán. Snad ti budou. Krásný čtvrtý místo, Aleš Němeček. Není to na cenu, ale příští rok se pochlapí. Máme krásný medaile od Jardy Kotěry. Třetí místo, Hák Tomáš. Čas je 38:38. Gratuluju. Pěkná práce. Výborný. Druhej na kole jsem dojel. Gratuluju. To tak. Druhej na kole dojel. Druhé místo. Já vás poprosím ještě chvíli klidu, tohle je velký. To je velký druhý místo. Hrneček Pavel! Gratuluju. Dobrá práce. Dobrý, podáme si ruce. Polož tu kameru, podáme si ruce, dobře. Krásný diplom. Zabral velmi dobře v druhé disciplíně, ale stál se to Pavel Bořek, první místo. Hejda, že to? Pouka 110 pif. Zůstává omylané, akorát se na podstavec vytiskne. První místo, gratulujem. Jenom jsem chtěl říct, že... Tady udělám dneska a příští rok si to rozdáš znova. Nevěřím. Pojďte všichni, vítězové. Já bych chtěl předat diplom za první místo nejmladšímu účastníkovi Tomáše Jelingerovi. Kategorie ženy. A podívej se do toho. Dostává cenu paní Fofová. A tady je. Gratulujeme. Cenu útěchy dostává. Já jsem strašně rád, že tady je Radek Pour. Příští rok jde ve žlutém trikotu. Já jsem s tím už na startu počítal. Tak si ho přivez. A nevyšlo to.